Prosím. Kde jsi? Vždyť je sobota 16. února, začíná Rally Ples a ty nikde. Hoď se do gala a dělej. Hraje Rumrock, Hortýže Slíže Revival, Maybe, Snickers, DJ Tazy a připraven je i striptease a erotická kapela. 3 patra kulturáku, 4 bary, 7 kapel, tombola za 100 000 a všemu šéfuje kabát a vejvodák z Kisprotonu. Hele, a jestli nepřijdeš, tak potom nebreč. Smím prosit? Tě po práci já mám. Hospody, hospody a restaurace, pošich tě po práci.